Už mám tady připraveného pod pódiem 8letého Jana Kapsu, který k nám přijíždí z Uherského Brodu. Ahoj Janičku. Já jsem Vaší. Jejda, tak se omlouvám, tak ahoj Vašíku. Chodíš do nějakého folklorního souboru? Ne. Ne. A kdo tě teda učí tančit? Maminka. Tatínek, ne? Ne. A jak tě maminka připravuje? Jak spolu tančíte? Víš co, to nám radši ukážeš, co? Osmiletý Vašík Kapsa z Uherského Brodu. Čtyři roky, čtyřletý Vašík Kapsa z Uherského Brodu. Oh,